Milí rodiče, tentokrát se společně podíváme na to, jaké možnosti k učení dítěte nám přináší zahrada nebo okolí bydliště. Zapojení dítěte do činností na zahradě má vliv na jeho rozvoj v mnoha ohledech. Pokud máme zahradu doma nebo třeba u babičky, je to ideální. Ovšem ani v opačném případě nemusíme skládat zbraně. Děti zapojíme do péče o rostliny doma, můžeme se společně zabývat udržováním prostoru kolem domu, ve kterém bydlíme. V ukázce vidíme jednoduché činnosti, které opět zvládnou děti od raného věku. Někdy s větší dopomocí, jindy samostatně. Jakou přidanou hodnotu můžeme spatřovat v obyčejném přesazování rostlin? Tou první, nejzákladnější, je smyslové vnímání. Děti rády využijí příležitost pracovat se zeminou, s vodou. Pro nás znamená možnost otevírat s dětmi různá témata. Je toho dost, o čem můžeme při práci s dítětem přemýšlet, vést rozhovor. Už samotná otázka, proč sázíme rostliny, nás může směřovat. Půjdeme od nejjednoduššího ke složitějšímu, tak, jak je to pro děti předškolního věku potřeba. Stejně jako my potřebujeme jíst, pít, odpočívat, být v teple a pohodlí, k tomu, abychom dobře rostli, byli zdraví a veselí, potřebují rostliny ke svému životu, tedy k tomu, aby dobře rostly, kvetly, případně dávaly plody, dobré podmínky. Musíme jim zajistit dostatek místa, světla, živiny, vodu. Když rostlina vyroste ze svého květináče, je čas si přesadit. Každá rostlina potřebuje jiné místo. Některé se daří na přímém slunci, jiné je lépe ve stínu. Také s vodou je to různé. Některé rostliny se potřebují ve vodě doslova koupat, jiné snesou i velké sucho. Rostliny nám umožňují sledovat přírodní zákonitosti a změny. Práce na zahradě pomáhá utvářet smysl pro povinnost. Práci musíme dokončit, musíme po sobě uklidit nářadí a náčiní. Dítě získává a upevňuje představu o postupu práce. Můžeme klást návodné otázky. Co ještě musíme udělat? Co teď? Co nakonec? Po práci se k tomu můžeme vracet a ověřovat paměť dítěte a vnímání posloupnosti dění. Řekni mamince, co jsme dělali. Jak jsme to dělali? Čím jsme začali? Co ještě? Co nakonec? Dalším tématem může být užitek. Některé rostliny pěstujeme pro radost, krásu barev a vůně květů. Jiné jsou pro nás zdrojem vitaminů a živin. To je ovoce a zelenina. Bylinkami jídlo ovoníme, můžeme si uvařit bylinkový čaj plný vitaminů a dalších zdraví prospěšných látek. Významným prvkem práce na zahradě je kultivace osobnosti dítěte, jeho prožívání, utváření postojů. Sami jsme pro dítě vzorem. Péče, kterou věnujeme svému okolí, prostředí, ve kterém žijeme, ať už je to vlastní zahrada nebo okolí domu na sídlišti, dítě vnímá a přebírá pro sebe důležitý vzorec chování. Když dítěti ukážeme, a třeba i vysvětlíme, jak o rostliny pečovat, jak je chránit, jak si jich cenit, když vidí, kolik práce a času stojí vypěstovat, co jsme zasadili, naučí se s námi přirozeně radovat z přírůstku, nového květu nebo zralého plodu. Když dítě samo utrhne zralé rajče nebo jahodu, bude mu určitě lépe chutnat. Truhlíky a květináče se sezónní výsadbou náš domov zútulní. V místě, které si sami upravíme, se budeme cítit dobře a naše děti také. Tím spíš, když toho budou součástí. Nezapomínejme, že zahrada by měla být také místem odpočinku, oázou klidu. Nechme dítě jen pozorovat dění v trávě, vnímat všemi smysly, lehnout si do trávy a sledovat, jak je nadal.